Čolejte, a dneska to bude video, taková challenge. A já se to všechno nepřipravila, že? Že tady budu mít, já se to nepřipravila ještě, že mám v mističce papírky, kde je napsaný ketchup, dressing, povedla, čokoládová mince, až dám tohle sýr, sušený švestky. Tady ten sýr. Tyhle čokoládové kuličky do mlíka. Vylosujeme si jenom 4, to by bylo pak jenom takový voniče, že víme, co to je. Bude to zamíchaný, takže... Jo, a budou tam ještě oříšky, které jsou u taj toho. Fuj. Ne, rozinky tam budou. Rozinky a ještě tady ty kuličky. Takový ty doprvky. A to budu všechno dávat k té tortile. Takže já se vám pak ozvedu. Já jsem zpátky a mám tady ty papírky. Nikdo se mnou tady nechtěl točit, takže si jich vylosujeme jenom 4. Takže jako první, jo. A jdem. Sejde. Tak první, jo. To tam dám. Ketchup. Ketchup. A jdem. No, jak to vidíte, já vám to pak ukážu na konce. To bylo sovelé, to tady budu dát. Se nedívám. Tak. To vidíte, počká se kolo, je sas. Želetava. Želetava. To je tady to, já to psala podle toho želetava, takže. Tak jo. Dressing, tak se sami teku ty věci. Fum je prostě what? Už máme všechny 4, takže zbyla nám tam povedla, sušený švestky, čokoládová mince a čokoládové kuličky do mlíka. Fuj, dobré, hrnu se. Takže, jdeme na to. Zavazujem půl. Takže... Ne, že bych byla srab. Ale já se tu tortilu nechci zničit. Takže, máme tady tu tortilu. Fakt je to tortila, není to žádná palačinka. Jo, takže, jako první si tam asi dáme ketchup. Kladovouka. Jo, sladký uf. Je. Já se tam toho nechci dávat moc, jako. Uj. Ten je to bude ke slepicím, pokud mi vůbec bude chutnat. Protože mě to nechce vyhozovat. Ups. Jako takhle kečupu. A dám kečup. Co to je zelatina nebo co to je? Dressing. Proto po mně nepřečte, takže máme tam kečup. Taky kečup vyřazujeme už. Já nevím, jestli dobré vůbec vidíte, jak nebo. Vůbec se mi do toho nechtělo jít. Vůbec. Já se ptala brachy, jestli se nepůjdu se mnou na to točit a on prej. Ne, mě už je blbý od té snídaně.
Takže ne. Takže máme smůlu. Teďkon, to dáme. A jdem. Jo, a jdem. Já to neumím otevřít. Tak mám tady ten Anton Seira. Fuj, mi se do toho, mě už se teďka dělá špatně. Dressing. Nebo tu želatinu. Mě už je blbě. Já to nevím. Musím se aspoň jednou kousnout, jo. Tak to bude u mě. Je tady kvůli tomu nejsem, abych to snědla celý, jo. Já jenom, abych natočila tuhle challenge, jo. Protože nevím, co mám natáčet. Fej. Ty jsi blbej! Co? Já se lekla. Tak se to ukousni už, prase. Vlígy, vlígy, hihihi. Ty ještě netočíš? Točím už dávno. Bych chtěl vidět, co všechno tam je vidět. Vada, tady... Šále nežer, to víš, jak jsi posledně blila, víš? Neblila jsem už dlouho. No, to je kratší, neplácej hovna. Mě nevadí, když bleju. Tak si připrav blízký týden. Ty jsi blbej. To tak to vůznu do koše, připravím si košnu. Ne, nevadí ti blití, viď. Jenom... Mami! Maminko! A teďko je dressing, teďko je dressing, jo. Ty čuně. Jakože ketchup a dressing nevíš. Já bych doporučoval tady ten. Ten je kvalitnější. Tak se tam dáme oba druhy. Sakra. Fe, to si dá blbě. Do toho žárka. Já se vám za chvilku užiju, až to rozdejchám. S tím čus. Takže já už to aj mám, už jsem to nějak rozdejchala. A jach, jach. Mně se do toho vůbec nechce, takže jdeme na to. Vypadá to nechutně. No ale naštěstí, že jsem se tam nevdala všechno. Já se poblila. Oni tam jsou zvětšinou ty takový věci. Fůj. Sedím, jak to smrdí, jak to je hnusný. Ne. Ech, musím poknout. Že není to špatný. S těma povedlama by to bylo ještě hnusnější. Ty už jsi jedla? Fuj. Jsi prase. No jakože... Je to hnusný, ale... Není to tak špatný. Fuj! Já ti tam chci jenom vymáčknout smajlíka. Ne! Aby to pro tebe bylo... Ej, ty vole, jdi do piče. Jděte všetci do piče.
dobrý. Fuj, ty seš blbeček. Babe! A co? Mě to nezajímá. Tak spí. Zvon pití. A jdu to zachlastit. Další challenge si napište do komentářů. Zkusím někoho přemluvit, když tady to. S ním aspoň půlku. Tak bysme mohli dát. Já s ním půlku. Natočím další challenge, kterou mi vy napíšete do komentářů. Možná ji udělám, no. Možná s kamarádkou, kamarádem, bráchou, nevím. Takže já se pokusím, to sníst ještě jednou. Ještě trochu toho. Jakože není to špatná komentáře, ale jakože nejedla bych to každý den, jo. Já tam nejdám. Já se uříznu půlku. Aha. Fuj. Už to není zas tak dobrý, no. To je divná chuť. Já jsem celá od toho, tohle bude slepice. A to nedám. A jakože počítáte, nepočítáte to, že to zapím, protože... Nemůžu. Já to nedám. Mě blbě, já už to nedám. Pardon, ale jakože snědla jsem skoro půlku, ale napište mi dolů do komentářů, jakou mám splnit challenge, s kým, s bráchou, kamarádkou, kamarádem. Tak. Jo, a ségru nemám, takže to ne. Mamkou, taťkou, takže... A když mamka, taťka, nebo ségra... Ne, ségra, ne. Brácha, nebo to... Chlamoška, kamarád nebude chtít. Tak vám řeknu, ať mi napíšete něco jiného, někoho jiného a... Když jsem toto video líbilo, musím dát pár lajků. A zatím čusák. Sakra. To humus. Humus, humus, skej. Humus. Humus je to f***.